Milí televizní diváci, dobrý večer, diváci zde v sále. Dobrý večer, mé milé dítě. Dobrý večer. Jsem opravdu rád, že moje podaná se stává populární hvězdou na našem populárním nebi. Víš, že jsi moje podaná? Ne. Aha, proto jsi se neuklonil. Uklon se, když přijde tvůj velkové voda, no. Prosím tě, pořádně se uklon, přijde velkové voda, no. Ježíš, no, to je všecko. Jo. Pořádně se uklon. Ne. To je dneska mládež, přátelé. Nevadí. Jmenuji tě, že jsi dobrá zpěvačka, naší dvorní pěnicí na našem velkovévodském dvoře. A zároveň ti přenechávám titul baronka Šárka von Nachtigall. Oh. Víš, co to je Nachtigall? Ne. To je slavíček. Jakože budeš potom slavicí. Je ti to jasný? Jak na tebe koukám, prosím tě, tak mi napadá taková věc, že jsem celkem dobře udělal, že jsem zavedl staré feudální zvykové právo. Právo první noci. Co? No, už je trošku pozdě. No nic, tak co se dá dělat, tak druhá noc taky dobrá, že jo? Tak i horší je ta poslední noc, ta tě taky jednou čeká. Ale pojďme k umění. Přátelé, i Krušnohorci měli svůj superstar, soutěž o nejstaršího zpěváka kmene. Ten potom vystupoval v pořadu Dojezdy pro hvězdy. Zajímavé je, že hvězdná pěchota u krušnohorských soutěží nebyla. Kdo neprošel, konkurzem skončil na jídelním lístku. A zajímavé je, že oblíbený pořad tenkrát byla takzvaná gulášáda, která spočívala v tom, že umělec přišel na jeviště a když nepobavil Šárko, skončil v guláči. Dneska to mají ty mladí lepší. Přijde, nepobaví a skončí v televizní estrádě. No, co se dá dělat? Guláš jako guláš, že jo? Ale máš ráda třeba krušnohorský folklor? No. Co takhle pohádky? Znáš nějaké krušnohorské pohádky? Neznám. Tak ti teďka jednu povím. Milé děti, pohádka se jmenuje O blbé královně. Milé děti z Pratkové. Byla jednou jedna královna, ta šla a šlápla do... Ale tohle já nemusím poslouchat, jo? No, no prosím, to je dneska mládež. O, milé děti. Byla jednou jedna královna, ta šla a šlápla do horkého asfaltu a přilepila se za nožičku. Pusť mě, asfalt, povídá, pusť mě, já se ti královsky odměním. Já tě pustím, povídá asfalt, ale až mě políbíš. Královna se děti sehnula, políbila ho a přilepila se i za hubu. Tak tam stojí v předklonu dodnes. Děti přes ní skákali z krčku, pan školník dokonce třikrát nepřeskočil a v ostatní dospělí v ní parkovali kolo. A teď vám zaspívám, milí přátelé, krušnohorskou písničku, kterou se vyhrál tehdejší superstar. Jak slunce s deštěm v barvy svět mění, duha je mostem mezi nebem a zemí. Po mostě kráčí duhová víla, tobě mě vábí její podivná síla. Yes, I love you. Yes, I love you. Ve vlasech růži oči se smějí, hedvábnou kůži dlouhý řasy se chvějí. Stáří je hořký, mládím se sladí, tak na ní počkej, než v duze se ztratí. Yes, I love you. Yes, I love you. I love you.
prostě kráčím. Duhová víla k tobě mě vábí, její podivná síla je stále. Říkal, že na začátku každé pěvecké kariéry je třeba udělat takový pořádný coming out. Jakože přiznání. Ne třeba to, že jsem měla trojku z češtiny, ale třeba něco o sexualitě nebo o lásce. Už to mám. Rozhodně nejsem na holky. Já mám ráda kluky typu rocker. Můj typ by měl vypadat asi takhle. Kde mám tu fotku? Jo. Demon. Chtěla bych se dotýkat těch dlouhých vlasů a hladit jeho mužné vousy. Chtěla bych cítit vůni benzínu motorky, kterou u nás nechal zaparkovanou před domem. Ani bych nedýchala, kdyby se na mě naklonil a řekl: tak jsem tady, kotě. Tak jsem tady, kotě. Jedeme dál. Ty všechno zasklíš, víš, co to dá práce, když ty tvoje fóry vyžily mám. Nervy ti praskly, teď se začneš kácet, já tuhle tu story už sto let znám, já znám. Tak ty to mám! Ty se jen chválíš, neposlucháš stouny, tak se sotva můžeš mou ženou zdát. Něco se pálí, obolali louny, prej, že tam máš zítra s kapelou hrát, máš rád. S kapelou hrát! Ty jdem pryč, hned za sňu. Jen křič na hlas, hurá, víc! Rock'n'roll to je víra, že mě znaj, to tě zžírá, vím. Co jsem já tímhle fantem, proč je mám s muzikantem žít? Chtěla zřít míň než málo, malej byt, mojí stálost mít, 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 mít. Dobře víš, mohl bych ti mít. Zůsternou, ty bys hledal to, co já jinám nedám. A ty znám lásku větraj, tak pojď sem, už se netrafí. Víc, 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 víc. Je to suda, tyhle háky, líp než krásná hudba nám zněj. Žádná voda, bouchaj záky, jedeme dál a láska má děj, má děj.
Jedeme dál, jedeme dál, jedeme dál, jedeme dál. Mi to říká, když vstoupíš do show businessu, potřebuješ právníka. No a já takovýho právníka mám, to je výhoda. Dokonce to je právník zpívající, doktor Ivo Jahelka. Dobrý večer. Dobrý večer, Šárko. Dobrý večer. Tady já vás musím hned na úvod pochválit za vaše racionální uvažování. To s tím právníkem, to je naprostá pravda. To víte, show business, to je business jako každý jiný a počítejte s tím, že se vás bude každý snažit napálit, podvést, využít, zneužít, vydělat na vás. Všude kolem budou samé paragrafy. Vy jste ještě neskušená, mladá, trestní rejstřík máte, předpokládám, čistý a snadno byste mohla do něčeho spadnout. No a to víte, potom platí, že neznalost zákona neomlouvá. Správně, a proto bez dobrého právníka v showbiznesu ani ráno. Tak. Pro začátek dvě základní zásady, ty se vám budou určitě hodit. Zásada číslo jedna. Nikdy se nenechte vyprovokovat negativní kritikou k nějakému neuváženému jednání. Vy jste podle trestního zákona vzhledem k vašemu věku ještě nezletilá, ale pozor, plně trestně odpovědná, takže byste mohla klidně skončit i před soudem. Jako třeba jedna zpěvačka, která poněkud podsuchala ciferník jednomu mládenci na taneční zábavě a ten chudák to pak do protokolu na policii popsal takto. Je pravdou, že jsem jí řekl, že zpívá jako úplná Carmen, ale fackovat před lidma mě nemusela, protože jsem přespolní a nebylo mi tudíž známo, že u nich v družstvu je Carmen nejlepší dojnice. No a podobně dopadl jeden z neuznaných zpěvák, který dokonce napadnul kritičku v hospodě a líčil to pak slovy. Abych přestal zpívat, mi mohla říct i jinak, a ne slovy odpočin si ty trubadůre. Sama má hlas stokrát horší a dokonce se jmenovanému zvířeti i podobá. Zásada druhá. Pozor, ale opravdu pozor na výběr případného partnera. Takový jedinec vám může v mžiku zkazit celou vaši kariéru a své o tom možná by věděla dívenka, která potom u soudu na adresu toho dotyčného uvedla, že příliš pije jsem poznala, až když mě poprvé políbil, ale to už jsem byla v jiném stavu. Nenechte si do výběru partnera ovšem mluvit. Je to vaše věc, vaše srdce a to ani vašimi blízkými příbuznými, i když možná to pak u vás v rodině dopadne jako v jiné rodině, kde poměrně dramatická epizoda byla v protokole zachycena slovy. K rodinné bitce došlo poté, když syn představil rodičům nevěstu a babička utrousila. To vás pán Bůh trestá, že se nemodlíte. Abychom působili výchovně na vaše vrstevníky, kteří se nepochybně dívají na tento pořad, hlavně tedy kvůli vám, tak jsem připravil takový příběh ze života, zhudebněný soudní případ, který se zabývá určováním... Otcovství. Právně určováním otcovství. To jsou někdy neuvěřitelné zkazky, které u soudu vyslechneme. Třeba jedna matka se domáhala určení otcovství pro několik svých dětí najednou. Na adresu toho údajného otce uvedla... Stýkali jsme se další dobu. Já netvrdím, že všechny tři děti jsou jeho, ale bylo by slušné, aby se aspoň jedno z nich vybral. No a chlapec, který se stal otcem, nevěděl jak, tak zase upřímně uvedl. Připouštím, že jsem ten večer s navrhovatelkou něco měl, ale rozhodně jsem toho s ní neměl tolik, abych za to musel platit 800 měsíčně. A teď bych vám, Šárko, rád poprosil, abyste se ujala role oné zhrzené a svedené dívenky z onoho zhudebněného soudního příběhu o určování otcovství, která přišla do jiného stavu za opravdu poměrně pozoruhodných okolností. Na soudní chodbě, naproti skříni, děťátko v kočárku leží krotce. A v téže době, v jednací síni, právě mu určujou jeho otce. Soudce matku vyspovídá, ona tak to vypovídá. Došlo k tomu o půlnoci v zahradeckém lese, nevím, jak jsem jmenoval, já nejsem žádná coura. Nabalil mě krát
práce, předtím na maškaném plese. Měl červený trenýrky a byl tam za kocoura. Říkal mi, že není z těch, co lásce jen čtou si. Podlehla jsem, když mi šeptal Andulo, chtěl bych tě. A hrozně mě lechtaly ty nalepený fousy. On totiž tu blbou masku měl pořád na ksichtě. Důkazy žádné, jen samé zmatky, není to typický případ skutku. Výčitky pádne na hlavu matky, leč nelze otce dát do rozsudku. A tak otec postrádá se, až maškarní pořádá se. Dítě hlídá babička a matka jako loni, na merendě rozhlíží se v mase bílý paní. Okolo ní defilujou princezny a slony, když najednou známý kocour z rohu mává na ní. Pod příslibem repete těch erotických hrátek tančila s ním celý večer pořád v jednom kole. Nenápadně zjistila, že jmenuje se Pátek a že jezdí s traktorem v JZD Horní pole. Na soudní chodbě, naproti skříni, děťátko na židli sedí krotce. A v téže době, v jednací síni, už zas mu určujou jeho otce. Soudce Pátka vyspovídá a on takto vypovídá. Došlo k tomu o půlnoci v zahrádeckém lese. Netušil jsem, že ta holka je taková coura. Jela po mně jako žhavá na maškarním plese. Byla tam za bílou paní a já za kocoura. Říkala, že není z těch, co o lásce jen čtou si. A že ani minutu už teď nesmíme ztratit. Nestihnul jsem ani sundat nalepený fousy. Tak jsem se stal otcem a teď budu muset platit. Platil, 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 plány sobě zhatil. My se na těch hvězdách, jako je třeba Barbara Streisand, Cher nebo Madonna, vždycky hrozně líbí, že když něco říkají, tak to mají dokonale připravené a navíc jsou vtipné. Já bych chtěla být taky taková a právě proto jsem si pozvala odborníka na humor ze všech nejpovolanějšího. Petr Novotný! Dobrý večer. Čárko, jsem tady. Rovnou, co potřebuješ, poslouchám no, tě. No, já bych chtěla být vtipná, chtěla bych být legrační, aby se lidi smáli, když něco řeknu. Nemusíš pokračovat, vím všechno. Pamatuj si nejdříve zásadu, pozor, říkám ji tady v televizi poprvé. Kdykoliv umělec částečně sleví ze svého vkusu, publikum to náležitě ocení. Pamatuješ si to? Jo. Tak to zase zapomeň, nebo nás kritici zabijou. Tak, hele. Chceš začít? No jasně, tak kde začneme? Já ti řeknu kde. U vzhledu. Prosím tě, velký neštěstí takových těch jednoduchých druholigových komiků je krásný vzhled. Krásný komik nepobaví. Tady máme problém, jo. Dva krásní, mladí, milí, sympatičtí lidé. On přijde zase Julián. Jako jsme my dva, jsem chtěl teď říct, že? Tak ti to dva mladí, krásní lidé, ano, musí používat takzvaných doplňkových efektů, aby vzbudili u diváků komický efekt. Nechápeš? Nevadí? Náhlovský třeba to má jednoduchý, rozumíš? Žádný krasavec. Veme brejle, vyhodí zuby, hodí hrbem a už je. Si ho jenom vybavěj a už se smějou. Čárko, to my dva nemůžeme. Rozumíš? Nevadí, nerozumíš? Podívej se na mě. Celý roky, ne, celý desetiletí jsem makal na tom, abych vypadal aspoň trošičku veselé. No, to se ti povedlo. A, prosím tě, to budu taky to muset tolik sníst? To vím, že klouška nijak s humorem nesouvisí. Aha. Very nice. A David, já přece nejsem tlustej, nebo jo? Já jsem zhubnul. Chodím do posilovny. Třikrát týdně. Opravdu, třikrát týdně. A je mi. A je ti blbě, viď? Ne, je mi, myslím ten tanečník. No. Je mi. Je mi nás tam prostě takhle dře. Třikrát týdně, pozor, to, co vidíš, to nejsou špeky, ale svaly už. Panové, buďte rádi, že nevystupuju svlečen do půl těla. Utekli by vám manželky. Jo, strachy. Ty jsi řekla strachy? No. To bylo vtipné, ale málo. Víš proč?
protože přitom nevypadáš veselé, když něco vtipného říkáš. Ne, prosím tě, já jsem tady kvůli tomu, abych to vysvětlil. Teď ti to názorně předvedu. Já bych prosil svoji asistentku. Teď dávej pozor, Šárko, co dokážeme, jo? Tak, děkuju, Sabinko. Právě se směješ, protože to bylo veselé. To samozřejmě bylo předem připravený. Protože jsem ti chtěl ukázat takový trik, který funguje už po staletí. Jmenuje se veselé komické násilí. Facka na správném místě, viděla se to s těma lidma, udělalo. Stejně tak funguje kopanec. Ve správnou chvíli, kopni mě. Ježišmarja, to ne. Jaký ne, ti říkám. Počkejte, až mi, kopni mě. To já nemůžu, ty jsi přece... Já vím, já jsem pro tebe příliš velká osobnost, jo? Ne, já jsem tě, že jsi magor. Mně to moc vtipný nepřijde. Ale víš proč? Ne. Protože ti k tomu chybí, aby si přitom veselé vypadala. Teď tě naučím, jak budeš vypadat veselé, a ty potom můžeš použít takzvané komické násilí, jo? Prosím tě. Hlej se. Neboj se. Mám to připravený, jo? Takhle. Už to začíná být zajímavý. Tak. Už je to veselá Šárka. Já si spíš připadám jako veselá kráva. Já jsem chtěla být Barbara Streisand a teď tohle. Ale s tímhle frňákem už vypadáš trochu jako Barbara Streisand. Dobře, vím, proč se díváš tak smutně. Chybí ještě nějaká legrace? Pepře. To svítí, když chci. No tak dobře. Šárka! Ty máš ale kukadla. Kam si dala oči? Ty je ve mně nějak nemůžeš spustit. Připadáš si dobře? Ne, já si teď připadám jako úplný kretán. Ty musíš něco vydržet, ti říkám. V showbiznesu musíš něco vydržet, Čárko. Máš tady sladky? Mám. Jo? No. Jestli budeš spolupracovat, slibuju ti, každý večer dostaneš takovejhle dort. Podívej. A začneme hned teď, Čárko. Já tě naučím, jak uvést veselé písničku, aby diváci na konci řvali smíchy. Dávej pozor. Co to moje uši slyší? Tajemné kroky. Co to moje oči vidí? Přicházet krásného chlapce. A co to můj nos cítí? Neopakovatelný, typický parfém. Dámy a pánové, Julian Záhorovský!